ulehnu, usnu a probudím se, neboť Hospodin mě podepírá. Pokojně ulehám, pokojně spím, neboť ty sám, Hospodine, v bezpečí mi dáváš bydlet. Hospodine, ve své spravedlnosti mě veď, navzdory těm, kdo proti mně sočí, svou cestu přede mnou učiň přímou. Hospodin slyší mou prosbu, moji modlitbu Hospodin přijme. Co je člověk, že na něho pamatuješ, syn člověka, že se ho ujímáš, jen maličko si ho omezil, že není roven Bohu, korunuješ ho slávou a důstojností, svěřuješ mu vládu nad dílem svých rukou, všechno pod nohy mu kladeš, všechen brav a skot a také polní zvířata a ptactvo nebeské a mořské ryby, i netvora, který se prohání po mořských stezkách. Hospodine, Pane náš, jak vznešené je tvoje jméno po vší zemi. Povstaň, Hospodine, ať si člověk nezakládá na své moci, ať už pro národy stanou před tvým soudem. Hospodine, zdrdě strachem, ať si pro národy uvědomí, že jsou jenom lidé. Hospodine, pomoz, se zbožným je konec, berou za své věrní mezi lidmi. Jeden druhého svou řečí šálí, mluví úlísnými rty a obojakým srdcem. Kéž Hospodin zcela vymítí ty úlísné rty, jazyk, co se velikářsky chvástá, ty, kdo říkají, náš jazyk převahu nám zaručuje, máme přece ústa, kdo je naším pánem? Dlouho ještě, Hospodine, na mě ani nevzpomeneš? Dlouho ještě chceš mi svou tvář skrývat? Stezku života mi dáváš poznat. Vrcholem radosti je být s tebou. Ve tvé pravici je neskonalé blaho. Ty sám vynes nade mnou rozsudek. Tvoje oči vidí, kde je právo. Drž mé kroky ve svých stopách, aby moje nohy neuklouzly. Tobě volám a ty odpovíš mi, Bože, nakloň ke mně ucho, slyš, co říkám.
Ukaž divy svého milosrdenství, spasiteli těch, kdo před útočníky se k pravici tvé utíkají. Ochraňuj mě jako zřítelnici oka, skrý mě ve stínu svých křídel. Ty mi rozsvěcuješ světlo, Hospodine, můj Bůh září do mých temnot. Nebesa vypravují o Boží slávě, obloha hovoří o díle jeho rukou, svoji řeč předává jeden den druhému, noc noci sděluje poznatky. Není to řeč lidská, nejsou to slova, takový hlas od nich nelze slyšet. Jejich tón zvučí celičkou zemí, zní jejich hovor po širém světě. Kéž se ti líbí řeč mých úst i to, o čem rozjímám v srdci. Hospodine, má skálo, vykupiteli můj. Kéž ti v den soužení Hospodin odpoví, kéž je ti hradem jméno Boha Jákobova, kéž ti sešle pomoc ze svatyně, kéž tě podepírá ze Sionu. Kéž má na paměti všechny tvé obětní dary, kéž tvou oběť zápalnou rád přijme, kéž ti dá, po čem tvé srdce touží, kéž splní každý tvůj záměr. Ty jsi mě vyvedl z života matky, choval jsi mě v bezpečí u jejich prsou. Na tebe jsem odkázán už z lůna, z života mé matky, ty jsi můj Bůh. Hospodin je můj pastýř, nebudu mít nedostatek. Dopřává mi odpočívat na travnatých nivách. Vodí mě na klidná místa u vod. Naživu mě udržuje. Stezkou spravedlnosti mě vede pro své jméno. I když půjdu roklí šeré smrti, nebudu se bát ničeho zlého. Vždyť se mnou jsi ty. Tvoje berla a tvá hůl mě potěšují. Dej mi poznat svoje cesty, Hospodine, uč mě chodit po svých stezkách. Hospodine, zkoumej mě a podrob zkoušce, protřip moje ledví a mé srdce. Mé srdce si opakuje tvoji výzvu. Hledejte mou tvář, Hospodine, tvář tvou hledám. Požehnán buď Hospodin, že vyslyšel mé prosby. Hospodin je síla má a štít můj. Mé srdce v něj doufá. Pomocí jsem došel. Proto v srdci já sám svou písní mu budu vzdávat chválu. Své
svého ducha kladu do tvých rukou. Vykoupil jsi mě, Hospodine, Bože věrný. Dám ti prozíravost, ukážu ti cestu, kterou půjdeš. Budu ti radit, spočine na tobě mé oko. Nebuďte jako kůň či mezek bez rozumu, toho zdobí ohlávka a úzda na zkrocení, jinak ho u sebe neudržíš. Hospodin se dívá z nebe, vidí všechny lidské syny. Ze svého pevného trůnu zhlíží na všechny, kdo obývají zemi. On utvořil srdce každého z nich. On též rozumí všem jejich skutkům. Hospodin je blízko těm, kdo jsou zkroušeni v srdci, zachraňuje lidi, jejíž duch je zdeptán. Tak zní vzpůrný výrok svévolníka. Nemám v srdci místo pro strach z Boha, a to do očí mu říká. Hospodin činí krok muže pevným, našel zalíbení v jeho cestě. I kdyby klesal, nikdy neupadne, neboť Hospodin jej podepírá. Nad hlavu mi přerostly mé nepravosti, jako těžké břemeno mě tíží. Řekl jsem si, budu dbát na svoje cesty, abych se jazykem neprohřešil, budu držet na úzdě svá ústa, dokud budu před sebou mít své volníka. Byl jsem sticha, mlčel jsem jak němý, ale nic se nezlepšilo, má bolest se rozjitřila. Obětní hod, ani oběť přídavnou si znepřál, nýbrž protesal z mi uši, nežádal z oběť zápalnou, ani oběť za hřích. Jako laň dychtí po bystré vodě, tak dychtí duše má po tobě, Bože. Po Bohu žízním, po živém Bohu, kdy se smím ukázat před Boží tváří. Proč se tak trpce rmoutíš, má duše, proč ve mně úzkostně sténáš? Na Boha čekej, opět mu budu vzdávat chválu, jemu, své spáse, on je můj Bůh. Pro národů učinil z nás pořekadlem, národy nad námi potřásají hlavou. Miluješ spravedlnost, nenávidíš zvůli.
proto tě božský pomazal Bůh tvůj olejem veselý nad tvoje druhy. Nikdo nevykoupí ani bratra, není schopen vyplatit Bohu sám sebe. Výkupné za lidský život je tak velké, že se každý musí provždy zříci toho, že by natrvalo neustále žil a nedočkal se zkázy. Shromážděte mi mé věrné, ty, kdo při oběti přijali mou smlouvu. Nebesa hlásají jeho spravedlnost, Bůh sám bude soudcem. Zbav mě hříchu, očisť izopem a budu čistý, umím je, budu bělejší nad sníh. Stvoř mi, Bože, čisté srdce, obnov v mém nitru pevného ducha. Na Hospodina slož svoji starost, postará se o tebe a nedopustí, aby se kdy spravedlivý zhroutil. Lichotek má plná ústa, ale v srdci válku. Hladší nad olej jsou jeho slova, ale jsou to vytasené meče. Slyš, Bože, mé bědování, mé modlitbě pozornost věnuj. Z končin země k tobě volám se sklíčeným srdcem. Doveď mě na skálu, je pro mě strmá. Bože, ty jsi Bůh můj, hledám tě za úsvitu, má duše po tobě žízní, mé tělo touhou po tobě hyne ve vyschlé, prahnoucí, bezvodé zemi. Otec sirotků, obhájce vdov, je Bůh v obydlí svém svatém. Bůh, jenž osamělé usazuje v domě, vyvádí vězně k šťastnému životu. Odbojníci však zůstanou ve vyprahlé zemi. Ty znáš, Bože, moji pošetilost. Čím jsem se kdy provinil, ti není skryto. Kvůli mně však, ať se nemusejí hanbit, kdo složili svou naději v tebe. Panovníku, Hospodine zástupů, ať kvůli mně se nemusejí stydět ti, kdo tě hledají, Bože Izraele.
ať jsou veselí a radují se z tebe všichni, kteří tě hledají, ať říkají stále, Bůh je velký, ti, kdo milují tvou spásu. Ponížený jsem a ubohý, Bože, pospěš ke mně, ty jsi má pomoc, vysvoboditel můj, neotálej, Hospodine. Ty jsi přece má naděje, panovníku, Hospodine, v tebe už od mládí doufám, na tebe jsem odkázán, už ze života matky, oddělil jsi mě v matčině nitru, chvalospěv můj o tobě bude znít stále. Svou při si vyhlásil z nebe. Země žila hned v bázni a v míru, když Bůh povstal k soudu pro záchranu všech pokorných v zemi. Bože, tvá cesta je svatá, který Bůh je velký jako Bůh náš. Ty jsi Bůh, jenž činí divy, svoji moci dal národům poznat. Svůj lid si vykoupil vlastní paží, syny Jákobovi, Josefovi. Bože, obnov nás, ukaž jasnou tvář a budem zachráněni. Pro sousedy jsme předmětem sváru, nepřátelům pro smích. Já jsem Hospodin, tvůj Bůh, já jsem tě přivedl z egyptské země, otevři svá ústa, naplním je. Nic nevědí, nic nechápou, chodí v tmách, a celá země v základech se hroutí, ať jsem řekl, jste bohové, všichni jste synové nejvyššího. Blaze těm, kdo bydlí ve tvém domě, mohou tě zde vždycky chválit. Blaze člověku, jenž sílu hledá v tobě, těm, kteří se vydávají na pouť. Vyslechnu, co promluví Bůh Hospodin. Zajisté vyhlásí pokoj pro svůj lid, své věrné. Jenom ať se k své hlouposti nevracejí. Hospodine, ukaž mi svou cestu, budu žít podle tvé pravdy, soustřeď mou mysl,
na bázeň tvého jména. Nauč nás počítat naše dny, ať získáme moudrost srdce. Dám mu vyváznout, neboť je mi oddán, budu jeho hradem, on zná moje jméno. Až mě bude volat, odpovím mu, v soužení s ním budu, ubráním ho, obdařím ho slávou, dlouhých let dopřeji mu dosytosti, ukáži mu svoji spásu. Spravedlivý roste jako palma, rozrůstá se jako libanonský cedr. Ti, kdo v domě Hospodinové jsou zasazeni, kdo rostou v nádvořích našeho Boha, ještě v šedinách ponesou plody, zůstanou statní a svěží, aby hlásali, že Hospodin je přímý, skála má a podlosti v něm není. Zvedají řeky, Hospodine, zvedají řeky svůj hlas, zvedají řeky své vlnobití, nad hukot mohutných vodstev, nad vznosné příboje mořské, je vznešenější Hospodin na výšině. Přijdete na to, vy tupci z lidu, hlupáci, pochopíte to někdy. Neslyší snad ten, jenž učinil ucho? Nedívá se snad ten, jenž vytvořil oko? Neumí snad trestat ten, jenž kárá pro národy? Ten, jenž učí člověka, co by měl vědět? Hospodin zná smýšlení lidí, jsou pouhý vánek. Uslyšíte-li dnes jeho hlas, nezatvrzujte svá srdce, jako při sváru v Meribě, jako v den pokušení na poušti v Mase, kde mě vaši otcové pokoušeli, kde mě chtěli zkoušet, i když viděli mé činy. Po 40 let mi bylo na obtíž to pokolení, řekl jsem si, je to lid bloudící srdcem, k mým cestám se nezná, proto jsem se v hněvu zapřísáhl, nevejdou do mého odpočinutí. Nebesa se zaradují, rozjásá se země, moře i s tím, co je v něm, se rozburácí. Pole zazní jásotem i všechno, co je na něm. Tehdy zaplesají všechny stromy v lese, vstříc Hospodinu, že přichází soudit zemi. On bude soudit svět spravedlivě a národy podle své pravdy. Pro spravedlivého je zase to světlo, radost pro ty, kteří mají přímé srdce.
silou krále je láska k právu. Ty jsi určil právní řády, právo, spravedlnost v Jákobovi, ty sám vykonáváš. Vězte, Hospodin je Bůh. On nás učinil, a ne my, sami sebe. Jsme jeho lid, ovce, které pase. Vyhlédnu si v zemi věrné lidi, aby se mnou přebývali. Kdo jde bezúhonou cestou, ten bude v mých službách. Nesmí přebývat v mém domě, kdo záludně jedná, kdo proradně mluví, na oči mi nesmí. Nenakládá s námi podle našich hříchů, neodplácí nám dle našich nepravostí. Jak vysoko nad zemí je nebe, tak mohutně se klene jeho milosrdenství nad těmi, kdo se ho bojí. On jejich soužení viděl, slyšel jejich bědování. Poručil a povstal bouřný vichr, jenž do výše zvedl vlnobití, znášeli se k nebi, řítili se do propastných tůní, ztráceli v té spoušti hlavu. V závrati, jak opilí se potáceli, s celou svou moudrostí byli v koncích. A když ve svém soužení úpěli k Hospodinu, vyvedl je stísně, utišil tu bouři, stichlo vlnobití. Zaradovali se, když se uklidnilo, on pak je dovedl do přístavu, jak si přáli. Pomoz mi, můj Bože, Hospodine, podle svého milosrdenství mě zachraň, aby poznali, že tvá ruka to byla, že jsi to učinil ty, Hospodine. Výrok Hospodinův mému pánu, zasedni po mé pravici, já ti položím tvé nepřátele za podnoží k nohám. Počátek moudrosti je bát se Hospodina. Velice jsou prozíraví všichni, kdo tak činí. Jeho chvála trvá navždy. Nuzného pozvedá z prachu, skalu vytahuje u božáka, a pak ho posadí vedle knížat svého lidu. Neplodnou usazuje v domě jako šťastnou matku synů. Haleluja! Jejich modly jsou stříbro a zlato, dílo lidských rukou. Mají ústa a nemluví, mají oči a nevidí, mají uši a neslyší, mají nosy a necítí, rukama nemohou hmatat, nohama nemohou chodit. Z hrdla nevydají hlásku,
jim jsou podobní ti, kdo je zhotovují. Nebesa ta patří Hospodinu, zemi dal však lidem. Hospodin je ochránce neskušených. Byl jsem vyčerpán a dopřál mi zvítězit. Můžeš opět odpočinout, moje duše, neboť Hospodin se tě zastal. Lépe utíkat se k Hospodinu, než doufat v člověka. Lépe utíkat se k Hospodinu, než doufat v knížata. Toto je den, který učinil Hospodin. Jásejme a radujme se z něho. Neodchyluj se od tvých soudů, neboť ty mi ukazuješ cestu. Světlem pro mé nohy je tvé slovo, osvěcuje moji stezku. Vykup mě z útlaku lidí, chci se tvých ustanovení držet. Ty jsi, Hospodine, spravedlivý, přímý ve svých soudech. Hospodin tě chrání ode všeho zlého. On chrání tvůj život. Hospodin bude chránit tvé vycházení a vcházení, nyní i na věky. Vyprošujte Jeruzalému pokoj, kéž v klidu žijí ti, kdo tě milují, kéž je na tvých valech pokoj, kéž se tvé paláce těší klidu. Pro své bratry, pro své druhy vyhlašuji, budiš v tobě pokoj, pro dům Hospodina, našeho Boha, usiluji o tvé dobro. Pozvedám své oči k tobě, jenž v nebesích trůníš. Hle, jak oči služebníků k rukám jejich pánů, jako oči služebnice k rukám jejich paní, tak vzhlížejí naše oči k Hospodinu, našemu Bohu, dokud se nad námi nesmiluje. Nesetrvá, že zlo zvůle na údělu spravedlivých, aby snad nevstáhli spravedliví své ruce k podlostem.
nestaví-li dům Hospodin, nadarmo se namáhají stavitelé. Nestřeží-li město Hospodin, nadarmo bdí strážný. Blaze každému, kdo se bojí Hospodina, kdo chodí po jeho cestách. Co rukama vytěžíš, budeš jíst. Blaze tobě, bude s tebou dobře. Tvá žena bude jak plodná réva uvnitř tvého domu. Tvoji synové jak olivové ratolesti kolem tvého stolu. Čekej, Izraeli, na Hospodina. U Hospodina je milosrdenství, hojné je u něho vykoupení. On vykoupí Izraele ze všech jeho nepravostí. Nemám, Hospodine, domýšlivé srdce, ani povýšený pohled. Neženu se za velkými věcmi, za divy, jež nevystihnu. Chovám se klidně a tiše, jako odstavené dítě u své matky, jako odstavené dítě je ve mně má duše. Čekej, Izraeli, na Hospodina, nyní i na věky. Hospodin si totiž zvolil Sion, zatoužil jej mít za sídlo. To je místo mého odpočinku, navždy. Usídlím se tady, neboť po něm toužím. Hospodin svůj lid obhájí, bude mít se svými služebníky soucit. Když jsme byli poníženi, rozpomněl se na nás, jeho milosrdenství je věčné. A vyrval nás našim protivníkům, jeho milosrdenství je věčné. Chválu vzdejte Bohu nebes, jeho milosrdenství je věčné. Pověděl jsi mi v den, kdy jsem tě volal, dodal jsi mé duši sílu. I když jsem v soužení, ty mi zachováš život. Stáhneš ruku proti hněvu mých nepřátel a tvá pravice mě spasí. Hospodin za mě dokončí zápas. Hospodine, tvoje milosrdenství je věčné. Neopouštěj dílo vlastních rukou. Tobě nezůstala skryta jediná z mých kostí,
když jsem byl v skrytosti tvořen a hněten v nejhlubších útrobách země. Tvé oči mě viděly v zárodku, všechno bylo zapsáno v tvé knize, dny, tak jak se vytvářely, dřív než jediný z nich nastal. Jak si vážím divů, které konáš, Bože, nesmírný je jejich počet. Bože, zkoumej mě, ty znáš mé srdce. Zkoušej mě, ty znáš můj neklid. Hleď, zda jsem nesešel na cestu trápení a po cestě věčnosti mě veď. Hospodine, postav stráž k mým ústům, přede dveře mých tu hlídku. Jsem na duchu skleslý, ale ty znáš moji stezku. Na cestě již kráčím, osidlo mi nastražili. Nevcházej v soud se svým služebníkem, vždyť před tebou nikdo z živých není spravedlivý. Nauč mě plnit tvou vůli, vždyť jsi můj Bůh. Kéž mě tvůj dobrotivý duch vede po rovné zemi. Kéž jsou naši synové jak štěpy, krásně urostlí v své mládí. Naše dcery ať jsou jako sloupy, vytesané podle chrámového vzoru. Naše sýpky ať jsou plné, ať skýtají hojnost všeho. Našich ovcí ať je na tisíce, deseti tisíce všude vůkol. Náš skot ať je březí, ať nás nepostihne vpád a odvlékání, ať nezazní žalostný křik na ulicích. Hospodin podpírá všechny klesající a všechny sehnuté napřimuje. Oči všech s nadějí vzhlížejí k tobě a tím v pravý čas dáváš pokrm. Otvíráš svou ruku a ve své přízni sytíš všechno, co žije. Hospodin je blízko všem, kteří volají k němu, všem, kdo ho volají opravdově. Haleluja! Chval duše má Hospodina. Hospodina budu chválit po celý svůj život.
svému Bohu zpívat žalmy, co živ budu. Hospodin otvírá oči slepým, Hospodin sehnuté napřimuje, Hospodin miluje spravedlivé. On uzdravuje ty, kdo jsou zkrušeni v srdci, jejich rány obvazuje. Haleluja, chvalte Hospodina z nebes, chvalte ho ve výšinách, chvalte ho všichni jeho andělé, chvalte ho všechny jeho zástupy, chvalte ho slunce s měsícem, chvalte ho všechny jasné hvězdy, chvalte ho nebesa nebes, rovněž vody nad nebesy, chvalte Hospodinovo jméno, vždyť on přikázal a bylo to stvořeno, on tomu dal povstat, na věky a navždy, nařízení, které vydal, nepomine. Ze země ať chválí Hospodina netvoři a všechny propastné tůně, oheň, krupobytí, sníh i mlha, bouřný vichr, který plní jeho slovo. Horstva a všechny pahorky, ovocné stromy a všechny cedry, zvěř a všechna dobytčata, plazy, okřídlené ptactvo, králové země a všechny národy, vladaři a všichni soudci země, jinoši i pany, starci i mladí, ať chválí Hospodinovo jméno, pouze jeho jméno je vyvýšené, jeho velebnost je nad zemí i nebem. Vyvýšil roh svého lidu k chvále všech svých věrných, synů Izraele, lidu, který je mu blízký. Haleluja. Všechno, co má dech, ať chválí Hospodina. Haleluja.